Obouváme se do módních foupá a přezouváme na nejnovější trendy. Právě posloucháte podcast o světě módy a o tom, co je zrovna in, co nekonečně out a co nebo kdo teprve čeká na svých 15 minut slávy za dveřmi zkušební kabinky. Račte dál a nezouvejte se. Ahoj, vítejte zpět u podcastu Ponožky v sandálech. Měj jméno je Vindy Krejčí a dneska si společně s mým hostem odhalíme zákulisí modelingových agentur. Je to opravdu tak tvrdá branže, jak se říká? To nám dnes odhalí bývalá modelka a majitelka modelingové agentury Monika Podana. Ahoj Moni! Ahoj Vindy, já moc děkuji za pozvání. A Moničko, mě zajímá, jaká je vlastně ta situace agentur v Česku? Jestli vlastně kolik jich je, jestli vlastně dá se s tím fungovat nějak. Ty je takhle z hlavě, úplně jako, no myslím si, že do deseti agentur nějak to je, jako co se týče nějakých těch větších mm -hmm. agentur, které jako pracují i v zahraničí. Jo. jo. jako řekla bych, že nějakých devět, deset mm -hmm. možná, no, něco takového. A jaká je situace, jako myslíš, jak se, jak se nám tady daří mm -hmm. agentura? Jo, jo, jo. No tak jako děláme všichni, co můžeme, ne, tak tady jsou samozřejmě moc, moc dobrý agentury a každá z těch agentůr, o, je trochu jiná, si myslím, že někdo má jakoby komerčnější o, holky spíš, jo. někdo má hodně o, fashion lidi, jo. Jo. že třeba toho nedělají tolik, ale dělají víc, o, víc takový, jakoby imidžově lepší věci a potom jsou tady třeba taky agentury, které se specializují už jako úplně na něco trošku jiného, že to není ani komerční, ani jako úplně high fashion, mm -hmm. že nějak jako by jsou tak jako mezi, což si myslím, že jsme jako i my. A pak, pak jsou tady, pak je tady třeba agentura, která jde vyloženě tou cestou jako toho nemodelingu a zastupuje vlastně jako nemodely, který nabízí jako na modelingové joby a taky mají spoustu úspěchů, takže myslím, že tady je jako hodně diverzity i v těch agenturách. Já se ptám proto, že vlastně, když jsem byla dítě, tak si pamatuju, že i to období těch jako typických modelek, které byly jako přes kopírák, a i těch jako my soutěží a vlastně toho, že všechny dívky chtěly být princeznou, mi přijde, že už je vlastně pryč, že už je to úplně jiné a proto mě právě zajímá, jak se to odrazilo i na těch agenturách. Víš, jestli vlastně i oni pocitují to, že už ty holky nemají zájem být modelkou, protože mají Instagram a protože můžou sami vlastně si zajistit nějakou svůj Publicitu, řekněme, tak jestli vlastně to pocítili i ty modelingové agentury, že ten zájem je třeba menší, jestli to tak vůbec je, nebo jestli to je pořád mm -hmm. stejné. Já si myslím, jakoby, že ten zájem úplně jako menší není, jako by mm -hmm. třeba v agentuře nebo té, ale třeba o zájem o tu práci že ty holky už tolik jo, už mají, jakoby sami cestujou, že jo, mm -hmm. hodně a prostě přesně sami si můžou vydělat jako jakoby tím Instagramem nebo té. Takže to, co my jsme třeba dřív jako považovali mm -hmm. za úžasnou nabídku, jako modelky, už pro ně není tak jako lákavá nabídka, jako by byla dřív, jo. Mě tenkrát třeba, když někdo řek, že může jít jako do Istanbulu, mm -hmm. tak já jsem byla úplně nadšená, vůbec jsem nechápala, jak si mě tam někdo mohl jako vybrat. Jo? A teď už většinou musím jako předložit několik zemí, kde, kam ty holky můžou jet a oni, no, jako, tak tam se mi úplně nelíbí a tady není moře, jo, a tak dál, takže už je to trošičku jako, že už mají sami nacestováno, i s rodičema hodně cestují třeba a tak dál, takže už jakoby, už to není tak, jako, že to je, ne samozřejmě u každého, mm -hmm. někdo si to jako hrozně přeje, ale už to není jako vždycky, vždycky tak, že, že, jsou jako úplně nadšený z toho, že by mohli někam jet třeba, jo. Takže, takže tohle si myslím, že určitě, no. Ty to mě úplně překvapuje, že holky jsou jsem chtěla použít výraz frfní, ale nechci nikoho urazit, ale že si vlastně vybírají, pro koho budou pracovat nebo v jaké zemi budou pracovat a jako jaké ne, já bych čekala, že právě budou mít zájem, že někdo se o ně stará, všechno jim zajistí, nebo je to tak, nebo to je jinak, nebo jak to funguje? Nebo na to funguje tak, že vlastně my musíme vždycky připravit tu modelku, aby jsme ji někam mohli nabídnout. Mm -hmm. A potom si se spolu sedneme s tou modelkou a řekneme si, já jí řeknu jako taková cestovka, mm -hmm. jí řeknu, ale tak jsou nějaké možnosti, máme tady nějaký trhy, kde si myslím, jako že by to šlo a teď to záleží, jo, tam je jako každý ten trh, Uh, samozřejmě jako se dělí taky o toho, jak dlouho tam ta modelka uh, může, bude zůstávat. Jo. To se jezdí na takzvaný on-stay, se tomu říká, to ty určitě víš. Uh, se jezdí na takzvaný on-stay a většinou, když se lítá po Evropě někam, tak to se bavíme o Paříži, uh, jsou ty hlavní trhy, že? Paříž, okay. Milán, Miláno, Londýn, Španělsko, tam je to teda Barcelona a Madrid, Portugalsko, Řecko. Mm -hmm. jo. To jsou takový, jakoby ty, že se nezapomněla na nějaké stát. <laughs> My ti to odpustíme. Dobře, to, to jsou takový jakoby hlavní státy na ten on stay mm -hmm. nebo města, po případě Milano, uh, tak, uh, tak, a pak jsou ještě země, které jsou uh, spíš na directy, což je třeba Německo, Švédsko, jo, Švýcarsko. Můžeš nám popsat ty rozdíly pro posluchače? Ano. Uh, on stay tak to je teda pobyt, kam vlastně modelka, kdy my najdeme modelce agenturu v, v nějaké té zemi, například je třeba ve Francii, třeba v Paříži, tam my najdeme nějakou agenturu a ta agentura, když se tu modelku vybere, tak potom jí předplácí uh, všechno. Co znamená, že jí předplácí uh, letenky, předplácí ubytování mm -hmm. a dostává každý týden kapesné. Takže vlastně ta modelka tam nemá jakoby uh, žádný prvotní náklad. To Samozřejmě by se mu měla mít nějaký peníze, kdyby se Jasně. to stalo nebo, nebo, tak, ale, ale nemusí do toho vlastně jako nic mm -hmm. investovat. Jo. Ale samozřejmě, někdo ti jako nedá nic uh, úplně zadarmo, že jo. Takže funguje to tak, že modelka tam teda bydlí, v tom modelinkovém apartmánu a potom uh, každý den, vždycky večer, mm -hmm. kolem půl pátý, jí přijdou uh, castingy na další den. No, a vždy si vždycky připravíš jakoby tu trasu na ten další den a ráno teda vyrazíš, ten dá to by bylo to s mapou, teď už teda s aplikací. Díky bohu. No, díky bohu. <laughs> ale i tak mi holky normálně někdy posílají jakoby adresy Faj. svoje a říkají, Moni, pomoc, prosím tě, připrav mi jako trasy, já vůbec nevím, kudy mám jet, ale, ale jako to mě baví, tak to <laughs> No. Takže, o, takže vlastně takhle vždycky jim, o, přijde ten šít s těma castingama, a oni to prostě objíždějí a snaží mm -hmm. se prostě dostat práci. A každý den ti přijde jako nové. A jako sami jezdí takhle. Sami jezdí. Aha. A zase záleží na té zemi. Když se teď pobavíme o té Francii nebo o tom městě mm -hmm. v Paříži, tak, tak, tam, tak tam jezdí třeba sami, nebo v Miláně, v Londýně, ve Španělsku a tak, tak to všechno sami. Mm -hmm. jo? Takže taky tam musí být věkově jako na to ten člověk Jasne. jako nějak připravený, nebo mentálně a tak. No. A oni teda potom takhle to pořád to je furt dokola. A potom jednoho dne jim tam přijde prostě v tom šítu a uh, tomorrow you are working. No, a to je ten nejkrásnější vždycky den té modelky, když se tam přečte, že teda zítra má tu práci, mm -hmm. tak to většinou se hrozně, hrozně slaví a skáče se na posteli s tím šítem a já mám tady ta práci, a ti úplně jedno, pro koho to je, ani, <laughs> ani, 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 za kolik to je, prostě mám práci. Tak to tak vždycky holky jsou takhle v zahraničí, mm -hmm. tak píšou, a vždycky, nej, mám práci, mám první práci, tak to, tak to je hrozně krásný. No, ale každopádně, uh -huh. z těch prací, co ta modelka má, tak si nejdřív musí splatit to, co oni do ní investovali. Jasně. Jo, z toho svého čistého, protože samozřejmě mají nějaký procent, a mm. oni nějaký chodí nám, taky menší z toho zahraničí, a z toho svého čistého zisku, co má z těch prvních prací, si splatit ty letenky, uh -huh. zaplatí si to ubytování a splatí si to kapesní. Takže vlastně, čím je to vzdálenější země, tím je to větší. Je náklad. To, no, přesně, a proto tam musí být deal. Uh -huh. Takže když se lítá po Evropě, tak většinou, jako když je to nová tvář, tak se počítá s tím, že nemám zkušenosti, mm -hmm. takže bude jako, trvat díl, než se tam trošku otrká. A že to ovlivňuje? No, by ovlivňuje to tu dobu jako docela, jo. No? jo. Jakože když je to prostě jako super profík, který uh -huh. má samozřejmě jako plný uh, book editoriálu, uh -huh. tak tam ukecám jako uh, menší uh, menší ča čas. Ale ty už hlavně takovýhle holky, který mají jako opravdu ty silné booky, už na ty on-stay ani moc nelítají, jo. Že většinou lítají jenom na ty direkty. Ono taky jako by záleželo typu ty modelky, jo. Ono prostě máš modelky, které si to musí vyloženě odmakat uh -huh. a musí se jako by odcestovat prostě několik těch on -state pozbírat si ten book, aby měli prostě hodně materiálu, mm -hmm. ale pak jsou třeba modelky, které jako o, jsou nějaká nová tvář, o, která je úplně jako úžasná, takže si ji prostě veme hned první agentura prostě třeba v Londýně Jasne. a oni si ji tam pozvou, aby udělali fototesty mm -hmm. jo, a chtějí řídit třeba jakoby celou tu Evropu jenom přes ně, a tak dál, takže jakoby záleží prostě jaké jak to je typ mm -hmm. taky modelky a třeba když jsou curve models, tak to jsou jakoby taky plus se si říká, tak u nich se opravdu stačí udělat jakoby dva, tři fototesty a ty na onstay skoro vůbec nejezdí. Mm -hmm. Oni ani jako není moc kam by jako jezdili na ty onstage, protože jako jen málo krát země bere curve na onstay. Takže ty třeba to mají taky takový rychlejší. No. Ale když jsi jakoby malinká, mm -hmm. kolem těch jako začínáš těch 15, 16 třeba nebo 17, tak o... Tak jakoby, taková ta klasická cesta, jako taková ta průměrná, jak to jako chodí většinou, je tak, že že si to musíš jako odcestovat a ten buk si musíš vybudovat. No. A jak to zvládají ty holky, když chodí vlastně v 15 nastupuješ na střední, mm -hmm. tak jak to dávají dohromady? No my většinou, jako my, my se hodně snažíme přizpůsobit, nebo snažíme, my se přizpůsobujeme hlavně škole a rodičům. To je jako prostě mít tu uh, důvěru od těch rodičů je hrozně důležitý a my plánujeme s těma holkama být jako strašně moc let. Takže jakoby je pro mě důležitější, aby se cítili dobře s náma, než abych ji poslala jako, uh, do Azie, jako když v 15 třeba nebo tak. Jo. Takže my to většinou děláme tak, podle toho teda, uh, v kolika letech si ji vememe, ale uh, třeba ten první rok se vyloženě jakoby buduje nějak trošku to portfolio, aby se to trochu jako poťukala mm -hmm. ta, uh, ta holčička. A potom o, se řeší nějaký první on-stay na prázdniny o, po těch 16 letech. No. Mm -hmm. Takže nějak tak. A tam je to opravdu jenom o tom, jako jestli ty rodiče jsou pro, jestli už jako na to trochu má. Jasně. Uh, aby to tam sama zvládla. A, a je to velice taky individuální, protože někdo je jakoby připravený jet 16 a někdo ve 22. Jo. Mm. A to my taky musíme jako cítit, protože potom jako se oni hrozně bojí o toho, No to jsem se právě chtěla zeptat, jak to zvládáš? ty. Ještě ty, jako člověk, který máš extrémní jako cítění pro ty lidi, asi taková přesně, že se o ty lidi staráš, tak pro tebe to musí být hrozně velké Pení, způsobem. Ne, tak jako my to máme systém, že jo? Samozřejmě, uh -huh. to já už mám takový to naučený. Za prvý, když teda odlítá, uh -huh. tak tam mám jasný hlídací systém, co, co znamená teda. Co, jako kontrolujeme si všechno před odletem, uh -huh. prostě všechno teď ty certifikáty, že jo, všechny, Jasne. prostě tohle to všechno, jaký má kufr, kolik váží ten kufr, jestli si ho převážela, jo, prostě úplně jako by do detailů, prostě mililitry, kolik si může vzít do letadla, že spoustu holek jako letí úplně poprvé třeba. Uh -huh. Takže, takže opravdu vůbec netuší. Jo? Třeba jednou se mi stalo, uh, že holčička přijela na letadlo čtvrt hodiny před odletem do letadla, protože si myslela, že to odlítá jako autobus. Prostě, mm -hmm. jo? Že tam jako přijdeš a můžeš jít na to letadlo. Takže prostě to jsou takové ty zkušenosti, co už víš, že prostě to si musíš volídat, že musí yes. být dvě hodiny před odletem na letišti a už to jako přidáváš do toho know-how toho odletu. Takže, no, takže vždycky, aby byla teda ty dvě hodiny před odletem, potom se mi musí hlásit, uh, že teda už vodba odbavila kufr, potom se mi musí hlásit, že je na gateu, že, ho, že ho našla, že nastupuje do letadla, že sedí v letadle, že přistála, potom vždycky píšu, OK, tak teď jdeme pro kufr. Tak potom hledáme kufr a pak následuje cesta uh, z, z letiště, takže jdeme hledat autobus nebo vlak. No. a potom to většinou funguje tak, že mi fotí prostě ty, ty, uh -huh. uh, tam ty haly jako a Q1 a tam je červená a kudy mám jít prostě a tenhle autobus je ten správný uh -huh. a já si to prostě třeba ještě jakoby v tu chvíli, googli, pokud to tam neznám, no, tak si to googlím, jestli to je ten správný autobus prostě, který má jet a tak, no. Takže to prostě jakoby každý na každém tom kroku se ji snažím ochránit, aby uh -huh. dojela prostě dobře domů, no. Takže nebo do toho, do toho modelingového apartmánu. No. A pak ji jako většinou ten první týden, i každý den kontrolu, jak to mm. jako by uh, šlo. Tyjo, to je boží. Je to úplně, je to trošku jiné, ale připomíná mi to právě třeba Batmana, kde Batman, vždycky to ti superhrdinové mají totiž toho svého člověka, který sedí za tím počítačem, je super chytrý, sup, má super přehled a vlastně vždycky jako googluje ty informace a víš, jako i když na tom místě vlastně není, tak všechno ví, přesně jako ví, jak, kam se má, kam má odbočit. Jako člověka, snažím, snažím, se tak, no, jako snažím hmm. se, ale jako ono by to tak i ty holky měly mít takovou představu, že jsi hmm. takový jejich superhrdina, aby se cítili s tebou v bezpečí, aby jakoby měli vždycky pocit, že se o ně postaráš. No. Mm -hmm. Což taky není úplně jednoduchý, vždycky takhle jakoby na 100% fungovat. Ale, ale stojí to za to. Ale taky věřím, že tobě se to daří. Mě by zajímalo, Moničko, jak se vlastně pozná taková dobrá modelingová agentura, třeba v Česku? No, já bych jsem řekla, že jakoby první, co. Ono, ono je to samozřejmě hrozně těžký, těžké se v tom zorientovat, když ten člověk uh, na to kouká jakoby okem toho lajka. Že? Takže když je to třeba nějaká maminka, prostě nebo když jsi jako uh, dítě, mm -hmm. tak když se, na, když se jakoby v tom snaží zorientovat, tak to Právně. podle mě není moc jednoduché. Ale určitě tak, jako co je zásadní, tak uh, pro jaký klienty ta agentura pracuje. Většinou každá ta agentura má nějaký Instagram, uh, kde vlastně je nějaký portfolio těch prací, které za sebou mají. Plus se teda podívat jakoby na ty lidi, co zastupuje, že jo, pro a tak dál. A pak samozřejmě, když tam jako posíláme tu přihlášku, tak taky jako záleží, jak ta agentura reaguje, že jo, a tak dále, no. Ale vždycky jako by ten osobní pohovor potom uh, je jako to nejdůležitější. Mm -hmm. no. něco, něco klíčového víš, že uh... Ty slečny vlastně vůbec netuží, jak to má vypadat, jestli jako je normální, že po mě chtějí, ať přijdu prostě v plavka, plavkách nebo s plavkama, a ať mám podpadky já nevím, co všechno, nebo co mají vlastně mít ty holky na sobě, co je běžné, co po nich ta agentura vlastně jako požaduje. Že my to většinou děláme tak, že vlastně když, když ty holky napíšou na Instagram hmm. nebo na e-mail, tak vždycky píšeme, prostě pošle nám pár selfieček, vždycky píšeme pošle to bez make-upu a bez filtru. <laughs> protože na mě chodí takový ty selfiečka s těma jo, jo, jo na očích jako a s ušima psíma a takovýhle věci. Takže vždycky píšeme bez make-upu a bez filtru a napiš výšku a věk. Mm. Jo. Takže to jsou jakoby ty první věci, co chceme vidět. Takže určitě jako ne nepíšeme, ať nám pošlou fotky jako v prádle Jasný. nebo v plavkách. Jo, To už jako si myslím, že když někdo se fotky v prádle, tak jo, nevím. No a tak to je by to první takový jako kolo a potom když se mi ta holka líbí, tak to mm. jako když se mi líbí hned tak si ji okamžitě pozvu. A někdy, když se nejsem úplně jistá, tak se ještě zeptám na introduction video, což je jakoby, potom ukáže už strašně moc. Yeah. To je vlastně nějaký představovací video, mm -hmm. prostě ji řeknu, ať udělá doma na telefon, jenom obličej, pár vět o sobě, ať řekne, co dělá, kam chodí do školy a tak. Mm -hmm. a, a potom buď na základě toho si ji taky buď pozveme, nebo nepozveme. No. Jasně. A když vlastně chce přijít s někým, je to v pořádku? Jo, určitě. Oni se často na to ptají, právě uh -huh. jako jestli to nevadí, jestli jako můžou přijít s mámou nebo tak, tak to já vždycky říkám, jako, že určitě je, jako jestli vám jako ho chce. Někdy jezdí celá rodina, někdy přijede Fakt? babička. No oni někdy to mají hrozně daleko, uh -huh. a když je do třeba z Moravy, že jo, nebo tak, tak prostě je to pro mě výlet do té Prahy, jo. takže to spojí jako s prohlídkou uh, Karlova mostu a pak nákupek v Primarku. Uh -huh. Takže většinou prostě jede úplně celá rodina, no. A já tam vždycky nějak poskládám na tu sedačku k nám, yes. jako a to. A, a je to super, protože ty tátové tam třeba vždycky tak sedí, že jen to blbý, prostě, tam je tam no jsou jako ty bráchové, tak ty mm -hmm. vůbec se k tomu nechtějí vyjádřovat, koukají do země, že jo. Ale je to sranda, je to právě hezký, jako, že člověk potká takhle celou tu rodinu, mm -hmm. no. Ale zase musím říct, že je v pořádku, ale přece, když už na tom castingu vlastně jsou třeba ta interaction videa, tak tam je většinou ta dívka v plavkách, nebo když je to třeba. Jo, tak my musíme vidět, no, jakoby, jak je. má stavěnou, stavěnou tu postavu že, a, a jaký má míry musíme ji změřit a tak dál. A ono samozřejmě, to neznamená, že potom ta holčička bude jako fotit nějaký prádlo mm -hmm. nebo plavky. Jo. To my vlastně do těch do 18 let vůbec jako na, mm -hmm. uh, nenabízíme. Jo. Nebo někdy třeba ty 17 lety, jako, se třeba zeptáme, nebo no, tak, jasně. ale jako 15 že nás to se jako vůbec, no a ale, o, ale musíme prostě to mít, prostě to, ja. jako, ty, ty fotky v těch plavkách, aby jsme viděli, jak vypadá a tak ja. dál. A hlavně potom, když ji nabízíme třeba do zahraniční agentury, tak ji nikdo nepotvrdí bez toho, aby viděl prostě její postavu. No. Rozumím. To spíš jenom, aby si posluchači neřekli, jako aha, tam ta agentura chtěla, abych přišla v plavku. Říkám v plavkách, ale myslím s plavkama, ne Plavka v plavkách. A, tak, aby si neřekli, že to je nějaká pofiderní agenda, ne, ale že to je to ne. patří to k tomu. Plavky, plavky určitě. Jo, většinou jako všichni budou chtít, aby, aby modelka nebo uh, budoucí modelka. <laughs> přišla bez make-upu, s nějakýma podpatkama v plavkách. No. Ale ono třeba, samozřejmě podpatky, jako by, když holky přijdou a jim 15, tak některé ještě vůbec neměli mm. na nohách a vůbec se doma nemají. Takže mají většinou pučený od mámy nebo jim půjčíme my. A já, když přijde třeba fakt jako 14 letá očička a vidím, jako, že se hodně stytí a že to prostě nebude jako dobrý nápad, jako ten den dá, jako sundávat to. Yes. Vždycky já vždy říkám, a teď uděláme nahatý snepy. Vždycky jako, říkám, vždy, yes. ze samozřejmě no, tak, tak taky prostě nesíkám na těch prvních snepech, jo, tak vždycky říkám, hele, dobrý, tak si dneska uděláme nějaký oblečený prostě snepy, mm -hmm. to jsou vlastně agenturní fotky, to je jenom pár fotek, úzdi, uh, nenalíčených, neretušovaných, mm -hmm. a, a které jsou jako nutný. A příště třeba, příště třeba si vem ty plavky ještě jednou a to a dneska jenom si popovídám. Jo. No, aby se prostě cítili jako dobře, protože... Takže to je, ono většinou ty první agenturní snepy stejně stojí za takže to není tak, tak nutný. To všichni hrozně stydějí. Jak potom vlastně probíhá ta komunikace s tou modelkou, nebo co vlastně agentura řeší s tou modelkou, jestli je to, že tak nafotili jsme tady snepy, já jdu domů a teď budu čekat doma, co se stane, nebo jak to funguje? No tak jako ono tam je právě několik úrovní toho, co my řešíme s našimi modelkama. Jo. Takže samozřejmě je tam nějaká jako pracovní úroveň, kde jim to jako posíláme teda ty castingy tady v Čechách, že oni se hlásí na nějaký ty práce, pak jdou na to fucení, takže řešíme nějaký to info k tady k tomu všemu, řešíme za ně smlouvy a takovýhle věci, tak to je nějaký mm -hmm. takový ten jako základ. Pak se jim teda dělá to umístěvání v tom zahraničí, kde teda oni potom odlítají, takže se o ně staráme, když odlítají a když tam potom žijou, aby tam všechno bylo v pořádku mm -hmm. i s tou agenturou, která je zastupuje v té určitý zemi, No, a pak jsou takové ty jako denodenní starosti. <laughs> Takže ne, tak my se opravdu snažíme, jako aby jsme k sobě měli blízko, jo, Méně ten člověk o třeba. Jakoby ty naše holky si myslím, že opravdu spolu jako dobře vycházíme, mm -hmm. že už by ty lidi, s kterými to bylo těžší, nebo prostě i z mý strany, i z jejich strany, jo, že prostě jsme se nějak jako nesedli, takže už se, už, už se to nějak jako vytříbilo a teď pak máme jakoby dobrý tým a myslím si, že opravdu jako jak my bojujeme za ty holky, tak oni jakoby za nás taky, že se fakt snaží jako hlásit na ty věci a, a chodit na castingy a tak dál. Ale jako právě protože s nimi komunikujeme hodně, si myslím, tak o nich víme spoustu věcí, že jo? Já většinou vím, s kým každá ta holka chodí a co má ve škole zaznámky. že jo. A prostě jestli, jestli letos teda propadneme nebo nepropadneme, teda jestli bude ta maturita, jako a, a tak dál, jo. Takže to, to, to si myslím, jako že k tomu patří, no. Tak jako ne, měli bychom z toho všichni mít radost a a nějak se jako společně něco budovat. To je boží, že ty je znáš opravdu tak dobře, že společně vlastně řešíte úplně, každý, nebo nevím, jestli úplně každý, ale spoustu těch jako životních kroků, že jo. Ještě ve fázi, kdy ty holky jsou mladé, tak právě ta maturita, ta škola jsou vlastně to nejvíc, co řeší, nebo by měly řešit teda. Jo, určitě. Ne, jako u nás to tak fakt je, že ty holky hodně, o, hodně dbají na tu školu a spoustu holek třeba odjíždí na Erasmus, že mm -hmm. jo, takže tady třeba vůbec nejsou. A to prostě k tomu životu patří, nebo se někdo zamiluje do někoho, odstěhuje se někam, pak se zase vrátí. Jo? A oni se vždycky hrozně bojí a říkají, no to už se nebudu moc vrátit, nebo se budeš zlobit, nebo budeš někdo otěhotní. a vždycky úplně, jak bych se mohla zlobit, že jsi otěhotněla, pane Bože, jako to je úplně nádherná prostě zpráva, že jo, a tak, jo. Takže, takže to, no tak tak ona jako by ty práci člověk věnuje hodně času, takže prostě s těma lidma je takový mm -hmm. jako zžitej, no. A my opravdu s nima komunikujeme skoro každý den, spolu řešíme jako by ty castingy. Takže ohledně toho samozřejmě jako vím, odkud kam jezděj a, a koho máma pouští, koho nepouští, jo. A kdo se pohádal s klukem a prostě a tak dále. Jsi takový terapeut, ty, jo. No, bo no, někdy taky, no. A závisí tam nějakým způsobem i věk? Víš, že třeba ty starší dívky přece jenom už mají třeba nějakou práci, brigádu a tak, než ty mladší, má to význam? Že jo, určitě, tak samozřejmě jakoby, tady v Čechách třeba ty joby nejsou jakoby za moc peněz, je to takový spíš menší částky uh, a... Ale je tady třeba hodně peněz, co se týče reklám, že jo, mm. a tak, jo. Takže tam u těch holek, co jsou starší, tak ty spíš tady točí ty reklamy mm -hmm. anebo chodí na takové ty větší kampaňové věci. A ty mladší holky, tak ty se spíš hlásí jako zase na ty, na ty menší věci, co třeba my taky chceme podpořit ty designéry, a tak dále. nebo imidžově dobrý věci, které nejsou za tolik peněz, mm -hmm. ale je to skvělé to mít v tom portfoliu, to znáš. Jo, jo, jo. No, takže, ale ono právě zase díky tomu potom máš ty velký joby, jo. Takže ono to je takový jako všechno dohromady, no. A není všechno o penězích, no. no není, Nikdy no. právě poznáš Lidí, získáš kontakty, jo. přesně někdy to prostě je to blbý, ale dobře to vypadá. No. A ten agent by právě měl vědět, co pro tu modelku je jako užiteční a co není. Mm -hmm. jo. A někdy je opravdu lepší těch věcí udělat míň, ale aby to mělo nějakou strategii, než dělat úplně všechno, mít miliardu fotek, které ale nebudou dobré. A pak budeš mít spoustu špatných fotek po, po internetu. A když vlastně s tebou ty holky začínají a jsou úplně neskušené, tak jak to probíhá i z hlediska toho, že ty vlastně potřebuješ, aby měli schopnosti jak na chůzi vlastně catwalk, tak na focení, tak jak si je připravuješ? No, co se týče ty tý chůze, tak tam někdy je to docela legrace. Jako jak jsem viděla pár holek jako upadnout u nás, jako když jsme měli poprvé po, po projít jedný hoči, to jsem i sundala brýle, se tam vrazila jako... bobík. No, bobík, no. Ale jako všichni jsme to nakonec jsme se poklepali a zvládli jsme to. Ale co se týče ty tý chůze, tak to my pořádáme třeba o, workshopy na chůzi, kde jsem vlastně požádala Romču Chudou, mm -hmm. což je modelka výborná a už to dělá strašně moc dlouho a podchodila spoustu fashion weeků a tak dále. Tak a ještě má takovou krásnou jako auru, takže jakoby, ty holky tak na ní tak jako vzlížej a poslouchají jako, a to. Tak jsem ji poprosila, aby právě nám udělala nějaký workshopy na chůzi, takže ta většinou je jako mm -hmm. účinná. A plus samozřejmě vždycky, když přijdou jakoby k nám na ty snepy, což by se mělo chodit jednou za tři měsíce aspoň, tak, tak to spolu procházíme, tu chůzi. No. Nebo když mají nějaký jako důležitý casting třeba před Fashion Weekem, tak si je taky pozvu a vždycky musíte přijet, musíme to, ještě, musíme to všechno ještě zkontrolovat. <laughs> tak to, tak, tak, tak to, je, jako to, to je takový základ na tak chůze, mm -hmm. aby jako nějak uměli chodit. Ale jsou samozřejmě modelky, které tak jako dobře chodit nemusí. Že jo. A co musí vlastně ty holky dělat proto, aby měly dobrou práci nebo dostatek práce? Dostatek práce. No, bo oni se všichni snaží samozřejmě, ale dostatek práce, no, důležitý je se hlásit na castingy, mm -hmm. důležitý uh, je updatovat to portfolio, takže prostě fakt se hlásit i na nějaké třeba věci, které jako uh, nejsou za tolik peněz, ale jsou z toho dobrý fotky, tak aby se do těch třeba zahraničních agentů pořád posílalo jako něco mm -hmm. novýho, aby se ukázalo, že něco ta modelka dělá, že prostě jako uh, má zájem a tak. No a potom by měla chodit na polaroidy, měla by se o sebe hezky starat a měla by být šťastná a spokojená, aby to na ní bylo vidět. <laughs> Protože jakoby stejně, o, prostě když ten člověk není jakoby spokojený a vyrovnaný a tak, tak toho moc jako o, naživo potom nikde nezabukuje, hmm. když potom chodí na ty castingy v zahraničí a tak. A často je to podceňováno, mi přijde i v těch castingsích nebo jako při té práci, že ty holky si neuvědomují, že to zní tak, nechci, aby to znělo povrchně, ale vlastně oni mají nějakou roli a když má ten casting, tak taky jako musí vystupovat a působit na ty klienty a že některé holky třeba, když jsou neskušenější nebo prostě to neřeší, tak jsou jako apatické, my přištějí, jsou prostě jako, mě, no. jsem tady, no, tak si jako dělám no, ten No, to casting. já nemám, to nemám no. ráda. No. no, to chápu. <laughs> že právě jako i na ten casting třeba, když měl si ukázat do agentury a vlastně jako mám pocit, že ho jako ještě přemlouvám, tak to pak jako moc zájem mm. jako o toho člověka není, že jo. Ještě když to vidím, jak ty naše holky jako prostě co už máme, jak se snaží. No jasně. Tak prostě bych jako ráda dala práci někomu, kdo jich chce. Mm. Souhlasím. Toho. Když vznikne nějak, nebo je nějaká agentura v Česku a když chce vlastně expandovat, tak jak jako naváží spolupráci s tou agenturou, kterou ani neznáš, jak ji můžeš věřit, jak to funguje celé? Já opravdu, ono těch agentur zase jako takový jako milion není, jo. Mm. Takže když se bavíme třeba, bo těch evropských zemích, tak v každý je třeba 20 agentur uh -huh. A ono, jako, jak to dělám už dlouho, tak je všechny znám. A každý rok si všimnu, že třeba jedna zanikla, dvě nový vyrostly, jo. jo? A poznáš to většinu. Jako, samozřejmě někdy se dozvím, že je nějaká agentura, o které jsem ji neslyšela, to koukám. A, v tam se v ostatních, jako bukerů, už, se s nimi pracoval, jo, nebo, nebo tak. Ale právě, jak už máme jako nějakou tu síť, tak prostě třeba, když, když ti napíšou, já nevím, z nějaké agentury, třeba z Ázie, kde to prostě, já třeba tolik tu Ázii neumím, mm -hmm. jako, jako jiné agentury, tak, tak se taky ptám prostě, no. Na, yes. Zeptám se jakoby buď těch bookerů, který znám, nebo máme teda na Facebooku, máme takovou skupinu celosvětovou pro bookery, uh, nebo lidi, co mají agentury, kde mm -hmm. se dávají různé rady, ohledně právě zkušeností s jinýma agenturami v zahraničí, když tam někdo někoho posílal poprvé a tak dál. Takže tam se třeba jakoby, když to opravdu nevím, jako vůbec nic ani nemůžu žádný mm -hmm. info prostě sehnat, tak se tam třeba taky zeptám a napíšu tam třeba lidi jako z celého světa, že tam třeba někoho měli a že to bylo v pohodě, ale měli hrozně apartmán <laughs> Nebo něco takového. dlouho. Ale jako někam asi o čem jako vůbec nic nevím, by jsem mu nikoho neposlala. To určitě ne. Ty jsi říkala, že neumíš Azii, umíš Azii, to jde? Jako? Nebo jak to no, jo, jakoby, no, Tak já spíš si myslím, že to specializuju na tu Evropu, mm -hmm. že jakoby, tam jsem se jako jistější v franclesích, i tam jakoby, ty vztahy mám mm -hmm. lepší. A, a pak právě jakoby ta Ázie, tak tam se posílají uh, hodně jako spíš ty mladší holky a na delší dobu. A já jsem nikdy jakoby, to moc nedělala. No. Mm -hmm. Ale třeba opravdu jako třeba Tokio, žeho, Korea a Hongkong a tak dále, jsou to skvělé uh, skvělý, uh, teritoria na práci a tak. Ale já jsem to nikdy jako, moc neuměla. Jsem asi neuměla úplně jakoby, ten azijský typ. Mm -hmm. no. jako, že spíš jsem asi potom, moc, moc jsem potom nešla. Ale pracují na tom. Jakože, a získy typ, myslíš vybrat Kdo? ty modelky, které by se hodily? No, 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 jako, no tak jo, ono jako by celkově, já už takhle, když se podívám třeba na nějakou modelku, uh -huh. tak si řeknu, jo, to je jasný Miláno, Paříž nepůjde, jo, a mohli bychom zkusit třeba ještě Los Angeles, prostě, nebo Dubaj, jo, nebo tak. Uh -huh. Jo, jakože ten typ je prostě takový, jako, prostě už to člověk poznáno. A jaký je třeba typ takový Los Angeles? No tak to je takový komerčnější typ, No, to je taky lepší Miami. Tak počkej, pojď, pojď nám to Ne, popsal, tak, tak... Typ. no tak je to, měla by to být jako uh, komerční modelka na velice dobré úrovni. A co Takže by byla vysoká, prostě opravdu krásná, mm -hmm. ale myslím jako krásná, ne jakoby tak jako nějakým velice způsobem. A komerční modelka, tam se hodně fatí, jakoby plavky, prádlo a takovýhle věci, jo. Mm -hmm. Takže prostě taková jako Krásná vysoká holka z pláže. Prostě. No, a my jsme vlastně říkali, že uh, mě by zajímalo, když se vlastně proměnila ta doba, kdy teďkom se hodně propaguje sebeláska a mm -hmm. jsme všichni jako různí, buďme takový, jaký jsme a podobně. Uh, aplikuje se to i v těch agenturách, nebo tam se pořád drží to, že musíš mít výšku takovou, hmotnost takovou a makovou? Jasně. No, já můžu jako vždycky mluvit jenom za nás, či, ale. Jako myslím si, že určitě se to zlepšilo a ono taky záleží. My, my máme jako různé různý modelky, my máme modelky, co jsou jako mm -hmm. máme máme petit modelky, co jsou vlastně modelky menší než 170 cm a máme klasické modelky, regular modelky, které mm -hmm. ty míry prostě mají, ale přišly k nám tak, když ty míry měly. Jo. Uh -huh. A já si jako nedokážu moc představit, že bych jako říkala 16 letý holčičce, aby jako zhubla 3 cm v bocích jako a pak z toho měla trauma 10 let. To mm -hmm. mi úplně nepřijde jako produktivní prostě věc. Já radši budu mít někoho doma 94 boky a je prostě sám ze sebou spokojený a bude mi chodit na práce a na castingy a když přijede na tu práci, tak mi napíšou, že to bylo skvělý s tím člověkem, než prostě mi někoho do země bude úplně vystresovaný a se bude mít míry, ale prostě ta spolupráce bude hrozná a pak to stejně nechá, protože ze mě bude mít takový trauma, že už dělat cítit nebude nikdy. No. Takže to není tolik o tom klientovi, ale spíš o té agentuře? Ne, tak ono samozřejmě, jo. Jako tam jde o to, že ty musíš ty si říct, jak ta situace se má, mm -hmm. jo. Takže když prostě nemá ty míry takový, jak by měla mít, tak jí musí říct, že tohle nepůjde, tohle by šlo, jo. Když trochu zamakáš, možná zvládneme i tohle, mm -hmm. ale na tohle to jako teď musí zapomenout. Jasne. Jo, musíš jako k ní být upřímný. Prostě. Ale já se snažím vždycky tu, jo, ten trh spíš přizpůsobit té modelce, než tu modelku mm -hmm. tomu trhu. Ale samozřejmě to není jako úplně jednoduchá věc. A pro toho agenta je to hrozně jako časově potom náročný. A ani to není pro ně tak hrozně výhodný. Mm -hmm. Pro ně je lepší, když má univerzální modelku, kterou může dát na všechny trhy a všichni budou chtít samozřejmě. Jo? Jasně. Takže samozřejmě chápu, že to takhle každý jako nemá. Mm -hmm. A pak se dostane třeba do fáze, kdy, no, kdy těch lidí je prostě hrozně moc a snaží se prostě splnit každému nějaký přání, který je prostě nesplnitelný. Šio? Takže to jako nikdo nechce. Ale někdy prostě přijde někdo, kdo přinese něco úplně nového na stůl a v tu chvíli mi je úplně nějaký má míry. No. A je možné, že některé modelky jsou v agentuře třeba privilegovanější, mají více práce i jiné, ne? Já myslím, že ono se to často takhle může zdát. Mm -hmm ale ne, jako nemyslím si, že proč by to tak někdo dělal, jako všichni chtějí, ať jako každý má prostě práci, že jo? Mm -hmm. a hlavně jako to je jako jedno, jako by kdo, že jo, prostě někdo. A, ale ono se to tak může stát, ale ono často ty klienti si vybídají ty holky třeba z obou stránek, jo, nebo z Instagramu mm -hmm. a tak dál. A tak si napíšou přímo o tu modelku, jo? že třeba ty jim ani nepoptáváš všechny holky a nenabízíš, prostě kdo může jako v ten den, ten honorář třeba a tak. Ale že si prostě oni jako přímo řeknou. Mm -hmm. Takže to potom si může zdát, když samozřejmě nějaká holka je fakt jako super, tak si oni jako prostě říkají víc. To no. to taková přímá uměra vlastně. Čím více jako pracuješ, tím více jdeš vidět a tím více těch tí klienti, protože tě vidí svým způsobem. Jako by možná... jo, ale právě zase jako by musíš myslet na tu exkluzivitu. Jasně. Že prostě pak ti může nějaký klient říct, ne, tuhle modelku mm -hmm. už nechcete všude. Jo. Jo. Takže nějak se jakoby vybírat a proto taky je důležitý, což řeší ta agentura, aby ta licence odpovídala ty částce, licence za, za fotky, za užití vlastně, uh -huh. aby odpovídala ty částce. Protože když ta modelka je potom všude, tak ten klient, který uh, může být konkurenční, si samozřejmě neveme, který by zaplatil víc peněz a tak dále. A to všechno hlídá agentura. Uh -huh. ne? Tak jo, ti moc děkuji, Moni, a teď se vrhneme na naši hlavní rubriku <laughs> v neboj. A My tady děláme to, že hosty vyzýváme k tomu, aby otevřeli svůj Instagram osobní Dobře. a ukázali svoji poslední fotku. Tak to je tahle fotka. Takže Monička tam sedí ve vlaku. sedíme ve vlaku a koukám, koukám z okna a jedeme zrovna na chatu, což bude asi v sobotu ráno. To je spíš jako pro to, abychom vždycky viděli, co je, jako ten člověk vlastně prožívá, nebo jak to vnímá. Teď víme, že i majitelka modelingové agentury chodí sekat dříví na chatu. Jo, no. Já, my, já právě si myslím, že to, že to je takový trošku zvláštní, ale uh, takže to by měl mít nějaký balans mm -hmm. v životě a myslím, že tohle je jakoby ten základ, jako ta příroda, ta rodina a slunce a vítr a stromy a prostě být pořád při zemi a a tak, jo, aby, a, aby, člověk zůstal jako sám sebou a uvědomoval si ty hodnoty, které jsou důležité. Takže já vlakem jako kdykoliv, kamkoliv. To je, já úplně to miluju, si nadám ty sluchátka, poslouchám písničky a koukám, koukám se, z okna, tak. Je to velký relax. Uh, tohle je modní podcast, takže uhum. já tě uh, poprosím, Moni, který modní trend ti trhá srdce? Mám, jaký modní trend mi trhá srdce, jo? A jako má, máme nějaký aktuální trend úplně. Ne, který, který prostě, když ho vidíš, tak si řekne, že ješiš Maria. Ješiš Maria. No, tak jo, třeba. Ale ne, tak počkej, něco mě, něco mě určitě napadne. Ale jestli je ti to jedno, to, to, tak to taky odpověď. Tak nemám na to takový ty obrendovaný jako věci, třeba, jo, když má prostě někdo nápis nějaký značky, takhle prostě přes pře tričko nebo jo, je to takový jako. Hodně, hodně, na, hodně na oko, prostě, aby to bylo vidět, co všechno, co všechno mám, na co, na co všechno jsem, uh, na co všechno jsem se mo jo, jo, jo. tak to je takový na mě, jako když je toho moc, tak je toho moc, mám radši, když je to takový jako kombinovanější a, a, tak, no. A naopak, kdybychom to měli vzít, jestli je něco, co bys třeba... Co mě jako imponuje, nebo co se mi líbí? Mm -hmm. No tak mě se hrozně líbí takový ten z uh, styl těch uh, 70. let, takový ten pánský, ty saka. Mm. To je trendy uh, No, přesně, <laughs> to je trendy teďka, no. <laughs> takže, takže to se mi líbí. Ale mám ráda, jako když je žena zase ženou, takže to umět tak jako zase skloubit, no. Mm -hmm. Balance. Super. Tak mm. tohle bylo message Moniky podané. Já moc děkuji, Moničko. Já taky moc děkuji, Vendy, za pozvání. A vy dnes meškejte další díl, kde si společně s mým hostem odhalíme zákulisí, tentokrát módních mol na světové scéně. Tak nezapomeňte rád odběr a brzy naslyšenou. Přes milion kousků skladem. Blesku rychlá doprava. Zbrusonová aplikace pro šatník v kapse. Zud CZ, Český módní e-shop.